Sheldor je zase online. Sheldor? Dobyvatel. Co to děláš? N.U.K. Hraju Age of Conan, onlineovku zasazenou do prostředí ságy Roberta E. Howarda, Barbar Conan. Aha. Sheldor je zas online. Co je N.U.K.? N.U.K. Nejsem u klávesnice. O, aha. Co je tohle za zkratku? O, aha. Ano, ale co to znamená?